Browning Bird and Trout, tedy lovecký zavídací nůž na zpracování drobné zvěře, ryb a drobné zvěře. Na ty ryby bude úplně perfektní, ta čepel má skoro parametry fileťáku. Fileťák to není, protože rozhodně není pružná, je silnější. Ale na vykuchání ryby je takhle tenká, úzká čepel, špičatá, perfektní. A to platí i pro tu jinou drobnou zvěř. No. Nevím, jaká se loví ptáci, jestli na kachny, koroptve, nebo i zpěvný ptáky, co lovějí některé jižní národy a pochutnávají si na jejich masičku. To byla docela pěkná aféra na začátku našich svobodný éry, když jsem jezdil Italové lovit slavíky a strnady.